Čaute lidi, máme tady další kolo s Chesterem. Jo, bude to tady teďka často kolo s Chesterem, protože z Chestera půjdu na 1000. A jdeme na to, dáme si nějaké, mohl bych zkusit vlastně odpadu, i když jsem to tam asi měl, tak to tam dáme. Pojďme na to, chytíme někoho dobrého. Pojďte, to dáme. Ten má, jo, ten vypadá dobře. Jo, to by šlo. Tak jdeme na to. Tady máme boxy, běž tam na to týpku. Dynamajku. Tady máme rovnou, jo. Jo. Tak jsem asi vyměnil to, ale to asi není jak moc. To potěsné. Nebyla tam Danny. Dynamite má gadget. Já jsem věděl, že je tam někdo. No jsem za to, že tam je někdo trochu jiný. Ale jo, on tam byl vlastně Spike, dává smysl, takže to nebyla volný, ale Spike. A kot snad zděsne i Spikem. Killni ho. Dej mu damage. Další tým je mrtvej. Down. Je. Už to tam bude. To bylo těsné, ale asi vypadá to, že budeme mít první místo, možná hnedka první hru. On měl fakt ten týpek killnul, jej. No, škoda týpku, že se to nefilnul. Druhé místo, to je taky dobré. Jdeme ještě asi jedno kolo a to bych tak asi ukončil. Ale potom zkusíme něco delšího. Třeba jakože třeba pushing z toho pohárku, ale to nevím, uvidím. Mimochodem díky, už máme na tom předminulém videu z Bravka. Poslední video z Bravka, tak máme už 40 zhlédnutí, což jakože možná není hodně, ale jsem s tím víc než spokojen. A moc děkuju všem těm 2 odběratelům, které zatím mám. Moc děkuju a děkuju, jestli máte v plánu mě ještě asi, nevím, jestli tady se najde někdo, kdo bude chtít ještě sledovat, což doufám, že se najde, ale můj cíl je dát to nějaké těch třeba 10 odběratelů prozatím, ale uvidíme. 21 trofy, dobrý. Co to tady máme? Vidíte, už mě celkem už to. Jo, a odměna mám tenhle skin. Check of all trades, dobrý. Kolik mám to? Jo, vlastně jak to Chestera. 62, to už za chvilku bude. Ale tak dáme ještě jedno kolo. Tak, Squeaka, ten ani gadget nemá. Možná bude dobrý, to bych neměl řadit podle levelu, ale vypadá to jako bot. Jo, ale dal aspoň jeden kill, tak to aspoň něčemu. Tam je skupina
jako... Reálně, ty vogo, ten je hodně OP. Toho nikdy ne. Yes, jeden je mrtvý z nich. Yes, další win. Ty vogo, dneska mám malé štěstí. A toto je asi konec. Díky lidi a čauky mňauky.